V českém vojsku sloužil v ony dny jinoch smělý, jinoch způsobný. Dětřišek Buškovic, hezký hoch, jemuž říkali tuří roh, že za uši kdysi kance chyť zdobil kančí rypák jeho štít. Tolik úryvek z Dalimilovy kroniky, která mimo jiné popisuje rodovou pověst Buziců. Šlechetný příběh se patrně stal základem pro legendu o bájném Bivojovi. Položme si stěžejní otázku. Existoval v českých dějinách muž s obrovskou silou? A co Kačí hora? Manželka Kazy? A hrad Kazín? Najdeme o nich nějaké důkazy? Příběh českého svalovce začíná v roce 716 na Vyšehradě, kam Bivoj donese zabitého divočáka. Podle Hájka tím získá srdce Kazy, dcery bájného Kroka. V zápětí si ji vezme za ženu a společně budou sdílet své životy na hradě Kazín. Václav Hájek z Libočan si letopočet doslova vycucal z prstu a herecké obsazení jak by smet. Zatímco Kosmas žádného Bivoje ve své kronice nemá a nezná, libočanský rodák jej rovnou dává dohromady s Kazy. Česká pověst tak logicky dostává nový náboj. Se svojí troškou do mlýna přichází o 50 let později Bartoloměj Paprocký. Ve svém díle Zrcadlo Čech a Moravy zmiňuje toto. Muž jeden velmi silný, jménem Bivoj, syn Sudivojův, vyšel na Kačí horu, aby sobě kratochvíli učinil a potkal tam svini divokou. Uchopil ji za uši a na hřbet svůj ji vložil a zanesl na hrad Libín. Že by Libín bylo původní jméno Vyšehradu? A co Kačí hora? Ta skutečně existovala, akorát postupem času ji lidé začali říkat Kachní hora. A dneska ji nazýváme Kavčí hory. Autor starých pověstí českých Alois Jirásek doplňuje příběh o jednu tajuplnou událost. Krokova dcera Kazy měla dát statnému Bivojovi jakýsi pás z otcova pokladu. V tom pásu je zašita větvička mocného bejlí a hadí zub. Budeš-li v něm chodit, nikdy nezabloudíš, odoláš bludnému kořenu a všem nočním příšerám. Tuto pasáž Jirásek pravděpodobně vyvodil z toho, že Kosmas popisuje Kazy jakožto lékařku a hadačku. Chcete-li vědmu. Ale vraťme se k našemu příběhu. Bivoj opustil svoji rodnou dědinu a rod, aby navždy zůstal na hradě Kazín. Kněžna Kazy si jej natolik oblíbila, že si ho vzala za manžela. O hradu Kazíně píše jako první Dalimil, což je počátek 14. století. Bohužel žádné písemné zprávy o panském sídle tohoto jména však nejsou. V roce 1541 ho jako další zmiňuje známý fabulátor Hájek z Libočan, a to ve své kronice české. Kdo ví, jak na to přišel, ale na místě Kazína, což je místo u Zbraslavy, podle něj kdysi stávalo Marobudum, sídlo legendárního markomanského krále Marobuda. V pozdější době si tady Káša, myšleno Kazy, postavila svůj hrad. S největší pravděpodobností mohl na místě údajného Kazína stát pomezní hrádek Slavníka, otce svatého Vojtěcha. Alespoň takhle o tom píše pan doktor Tyle. Závěrem se vraťme k postavě bájného Bivoje. Mohl ve své době skutečně existovat? Kromě pověstí nenacházíme žádné přímé důkazy, ale silní muži žili v každé době. Udivovali svými schopnostmi, lovili divočáky holýma rukama a získávali tak srdce krásných žen.
Mimochodem, Bivoj mýval ve starém kalendáři svátek 13. října. A 13. ledna 1980 byl poprvé zahlédnut na obloze. Malá planetka se pohybuje mezi oběžnými drahami Marsu a Jupitera.